Krásný dobrý den, mý drazí a příznivci dobrého vaření a pečení. Já jsem rád, že dneska tady se mnou bude péct a takovou výbornou dobrůdku moje kamarádka, herečka, zpěvačka, Míša Tomešová. Prosím ahoj. Pěkně, tak ahoj. Čau, Miško. Ahoj, diváci, čau. Já jsem hrozně rád, že jsi přišla. A já taky. Já jenom doufám, že já se ti asi úplně minimálně Romanovi se netrefím do vínku, protože to bude lepkové, no. Takhle, já si myslím, že minimálně mým dětem se určitě zavděčím. No to je pro děti, oni tyhle jako dělám. Piškoty a jahudky to milujou. Že jo. Navíc to vypadá hrozně hezky, ten desert. Tento desert, prosím pěkně, se skládá vlastně z takových... No, 3-4 části možná. My si uděláme piškotový plát. Tady už máme připravený plech 25x30 cm. Piškot děláme z 5 vajec a vlastně takový to gro jsou jahody samozřejmě, hodně jahod. A máme tam vlastně, říká se tomu tvarohová šlehačka. Ušleháš šlehačku, smícháš s tvarohem, jednoduchý, trošku cukru, můžeš tam dát vanilkový cukr. Je to výborný, je to lehký, nadechaný. Lehoučký. A polijeme to pak ještě rozvarem, ovocným rozvarem s želatínou. Já tomu teda, já nevím, jak je to odborně, jo? Ty jsi tady pan kuchař. No. Jedna naše kamarádka, tomu říká žahour. No žahour je ovocná omáčka, vlastně ano. Ovocná omáčka, ale nevím, jak moc technologicky se to musí dělat, aby to bylo opravdický žahour. No a jenom ještě chci říct, že je to vlastně recept mé babičky. Takže se do toho dáme. Začneme teda přípravou korpusu a na korpus piškotový teda máme 5 vajec. 5 vajíček. Citronová kůra z biocitrónu, rozpuštěné máslo, plnotučné mléko, hladká špaldová mouka, kypřící prášek s vinným kamenem, bezfosfátovej, vanilkový cukr, cukr krupice a špetka soli. Samozřejmě musíme začít tím, že si ušleháme vejce s cukrem do pěny. Ty to děláš takhle o sebe, o jo? Sebe. A hele, zázrak, a už jsem tady o tom jednou, možná i víckrát mluvil, aha, že se rozbije pouze jedno vejce. Hele, pojď si to zkusit. Kaže. Tak. Ježiš, a máš to na sobě. Ale to jsem celá já prostě, tohleto. No dobrý, to tak prosím vás omluvte tady cancoury trošku takový na myšce, ano? Ano. Tak, dobrý. Omluvte, ale tak já jsem si taky mohla vzít zástěru. No že? Mohla, ale já, ty si tobě to tak sluší, že by bylo škoda to zakrejt. Přidáme si cukr vanilkovej a toto a vyšleháme tak a klidně 5-7 minut, fakt do pěny, nadýchaná pěna. Zvládne to i výkonný ruční šlehač, ale musíte u toho stát. Tak, vypadá to, že máme nádhernou pěnu, takže vypínám stroj. Ano, a jelikož já tu pěnu nechci mít na svém saku a chci si ho zanechat pouze s tím bílkem, tak jsem si nakonec tu zástěru vzala, jo. Tak, hele. Ty jsi říkal nejdřív tekutiny. No, to jsem říkal, ale pak nakonec jsem si to rozmyslel, dáme tam prostě všechno. Vezmeme stěrku a všechno to... No. Tak, to tam, takhle to tam pocem. No, tak. Kůru vždy používáme z biocitrónu, protože tam nechceme chemické postřiky. Samozřejmě, že nechceme. Tak. Hele, ale tý soli je tady hodně, tak jenom špetičku, vy? 2 gramy. To víš, že jo, 2 gramy soli patří vždycky do sladkého. A my zabalujeme, jo, piškot, to už jsme tady taky dělali. Promíchni to hezky, aby z toho bylo krásné, hladké těstičko. Jako je to krásně nadejchaný, to musím říct. Je bylo 8 let. No. A... moderovala jsem 70. narozeniny Jiřiny Bohdalové ve Vinohradském divadle. Ano. Jako malí děti jsme tam s jedním chlapečkem dělali jako Bohdalku a Dvořáka v televarieté. Já jsem šla do maskérny, protože mě spadla vlečka, jsem měla takový fialový šaty, vlečka mi spadla do záchodu, já jsem se vymáchala těsně před tím. Ježišmarja, těsně před tím jsem měla vlečku, vlečku v záchodě. Ježišmarja. No a šla jsem do maskérny, že bych super to potřebovala nějakým způsobem vyfénovat. No a maskérky neměly čas, protože jedna dělala Pilárku, druhá dělala Zagorku a Karel Gozrunov odcházel z té maskérny a řekl, tak pojď, já ti to... A vyfénoval mi vlečku. Vyfénoval ti záchodovou vlečku. Ano. Paráda. A takto připravený, piškot. Dáme do trouby. Dáme do trouby a upečeme na 170 předehřátá trouba 15 až 20 minut. Uvidíte, musí to být takový zlatohnědý ten povrch. Já do té želatiny dám trošku vody, aby to nabopnalo. Celou, jo? Máme to odvážený. No a já už si vezmu jahody. Jahodová holčička, jahodová, nejradši ze všeho já jahody mám. Voda. Hele, už to stuhlo. Potřebujeme ty jahody samozřejmě rozvařit, aby změkly. A my tady ještě máme, protože chceme jednolitý žahour.
Tak to musíme ještě rozmixovat tyčákem potom. No a jakmile si rozvaříme jahody, rozmixujeme, budeme mít krásné takové pyry, přidáme pak nabobtnalou želatinu, ale tu přidáváme až po varu. Máme korpus. Ano. Krásně nám pruží, už nám chladne a teď my si uděláme krém. Takže začneme tím, že si vyšleháme tedy smetanu ke šlehání. No, 33% smetanu ke šlehání, aspoň 1/30 už se šlehá hůř. Smetanu nešleháme příliš prudka, jo? No a já mezi tím můžu smíchat tvaroh cukrem? Ten můžeš, jo, přesně tak. Tady v té misce. Ano, dej si to do misky. Celý to tam, ty to máš všecko zvážený, vy. Ano, dvě lžíce. Tohle to není zvážený, to je na lžíce. To musíš tlačit dolů, tlačit. To nemůžeš všechno nahoře. Ne, to já vím, že ne, já jenom jsem jako chtěl ti ukázat konzistenci té šlehačky, jestli už to stačí. A tu šlehačku vmícháme tak jako zlehka do toho tvarohu, ano. Jdeme do finále přesně tak, už tady máme připravený úplně všechno, aby jsme si ten výborný letní jahodový desert dofinalizovali. Tak jo, takže teďka si to potřeme tou marmelátkou. Přesně tak. Můžeš teda pracovat, ona Miška se toho tak hezky chopila. Celou ji tam nakydni. No, já jsem taková v tomhletom punková, že já nikdy nic Borboka. Nevážím. Ale potom mě vždycky hrozně mrzí, když se mi něco jako fakt hodně povede. No. Tak já potom to nikdy neudělám. Jo, už stejně dobrý. Protože nevíš, kolik jsem toho no, přesně dala. Přesně. Já přemýšlím, co by jako o tobě nevěděli. No asi ví všechno, no tak já nevím, jestli nějaký projekt chystáš, nechystáš. Teďka takový největší projekt, který teda mě čeká a který vůbec nechápu, že se ke mně vůbec jakoby dostal. Ono totiž Disney má 100 let teďka slaví. Vážně? Tak to taky nevím, vidíš novinka. A přijede sem Hollywood Sound Orchestra do O2 Areny a budou se tam hrát ty největší vlastně filmové disneyovské melodie. No a já tam budu s nima zpívat. A v září budeme mít obnovenou premiéru muzikálu Srdcový král. Ano. V divadle Kalich. Samozřejmě my těch jahod tady teď nemáme úplně jako přes příliš, jo. Ale samozřejmě nešetřete ovocem. Ale ono, víš co, ještě taky někam potřebujeme nalejt ten náš žahur, který vlastně není žahurem, no, jsme chtěli zkouřit. Ano, my už jsme si to zjistili. Že my jsme si zjistili, že žahur je rozvařené ovoce se smetanou. Ano, je tam i smetana. A ne s želatinou. No podívej. No jo, ale ono to vyšlo. Teď si to tím naším žahourem teda jako zalijeme, jo. Musíme počkat a to se nám samozřejmě už jako stalo. Máme to schladlé, aby nám to nerozpustilo ten tvaroh s tou smetanou. I přes ty jahůdky hezky, klidně i přes ně právě. Jo, jo, nejenom do těch mezer, dobře. No. No, dobře, tak do ledničky, no a bude to. Já to asi nevydržím, ale budeme to muset vydržet, prostě to musí stuhnout, ale my tady kouzlíme, takže za chviličku něco uvidíte. Mišková zlatá, co na to říkáš? Já myslím, že se nám naše vyledilo velmi povedlo. Že jo? A zbíhají se mi sliny. Ano, to je dobře. A my máme to kouzlo, o kterém jsem mluvil. Tady máme celý moučník, který ještě půjde do lednice, ale tady? Už je hotové veledílo. Ano, přesně tak. No tak my vám přejeme, abyste si to taky udělali, aby vám to chutnalo. Ano, protože tak jako nám. Přesně tak, protože při tom létě, co může být víc? Svěží letní jahodový moučník, který je lehký jako peřinka a svěží jako vánek. Nejenom pro děti. Nejenom pro děti, ale děti, ty vám za to urvou všechny ruce, co máte i nohy. Takže my vám přejeme, abyste nám zůstali teda hlavně věrni, protože to přeju vždycky. Protože byste byli ochuzený o tady ty všechny dobrůdky, co my si tady děláme. A já jsem, Miško, moc rád, že jsi přišla, že jsi mi tak úžasně pomohla. Já děkuji za pozvání, Kubo. Papa. A ještě dostaneš ode mě krásný dáreček, což je naše kuchařka. Já už jsem si tady prohlížela. S mnoha chutnými recepty. A věřím, že si tam něco dobrýho najdeš. A s tvým Romčou právě tam máme risotko, který jsme vařili v jednom z prvních dílů. A ono to tak všechno rychle utíká, to je neuvěřitelný, veď. Tak. Na dětech je to vidět. Mějte se moc hezky a těším se na vás u dalších dílů Teplé i studené kuchyně Jakuba Hibnera. Papa, ahoj. Ahoj.